Tak a dobře, dáme se dalšího videa a z Anovic už tam konečně místo Vánoc a dáme si multiplayer. To tady byl taky zdarma OS a dáme si rychlou bitvu. Já se kouknu. Jsem se najít zbraně. Asi ne. Čím jsem připraven. Jej, za to smolí, jsem vůbec ne. Nikam jde ticho, jde aspoň veliká Wi-Fi. Oh yes! No to se smolí, já to zruším a dávám to tam znovu. Co nevím, jak mi to pomůže, ale ukážu vám moje ocenění, pokud tady zůstanu. Jo. Jo, no. Zase trošku se to protože už to dalo. Jo, on to asi myslí, že má zaplacený. Asi. Co se stává? No, nebo já nevím. To má asi vědět, že jo. To se smolí. My z toho nechci vystřelávat. Takže spíš vystřežit. Dáme si vlastní hru a co tam bude? Ten se hrozně dlouho nehrál a zabití 100. Ne to ne, to bude takový 5 minut nástroj. No tak to zase. To je nejlepší mapa. Nepřidali to nějakou. Dáme si plochý svět, jako to bláznivý. Tady to tam barva, tady byla ještě navíc. Takže tady budu králem já. To říkám, a je tady to byl. Aha, to asi těžko. Ale je možný, že ten plochý svět je má jinou rozlohu a tím pádem se tam líp zabiju. A taky líp zajel tyto, no to vlastně ani ne, ale já. Co se děje? Ale chlapci, město jak se zkaseká. Jinak po 50, jak to bylo v tom úvodu o Anovic, tak to už jsem zrušil, protože jsem si chtěla zahrát multiplayer. A vyhrával jsem, to jsem si pochlubit. Nějaký pipí tam byla. Já nevím, co tam sněl. Pipi, to není moc dobrý název pro tuto hru. Tam byl nějaký Adeus, nebo něco takového. No nic. Vezmeme si nahoru. Palíček je tady zaseklý. Co to změníme za jetpack? Ne, jetpack se tady v této mapě hodí. Samopalek je mi k ničemu. Ještě, jo je. A prdel. Jo, na cekoro nikdo nemá. A na děžky. Velice chráněný druh. Ale bát se nemusíte, protože teďka už to chráněný druh nebude. Ještě budou doslova pršet z nebe. Aha, já jsem si chtěl jít pro lékárničku, ale teďka se pro ně asi nepůjdu. A i když máte plné životy, tak je lepší si vzít tu lékárničku, protože
z jednoho jediného důvodu. To sice, že oni vám ho můžou vzít nepřátelé a pak se hodí sebrat. Co? To proč to tej? Maminko. Tak jsem tam multiplayer. Ne, já nechtěl pozvat přátelé. Já vím, že já taky nechtěl. Jsem připraven. Yeah. Sekundu, kolik je hodin? Já už dneska natáčím druhý let's play. Oh yes. Ale to se mi nechce načít. Oh yeah. A zahrajeme si misi. Koliduj. No pojď. Co se tady vůbec snažím dělat? Ne. Mise. Koridory. Dobývání. Oh yeah, to mi jde. Někdy. Počkej. V koridorech je nejlepší mít samopal. Oh yes, protože máte jako kdyby místnosti. Akorát koridory jsou testičky. Jsem jako kosmonává měsíc, jak jsem to sekal. Prohráváme. To mi neříkej radši ani, protože červíci červení dostali. A Vítek je zachránce světa. Kde jsou všechny vlajky. A mění bílou na červenou. A vezmu z tady balíček. Co bude konec. Odráživé rakety. To je spíš taková sebevražedná zbraně. No, protože jsem teďka takých pár schytal. No co pár? Co pár? 8, 7, 6, ne, oni mi to vezmou. 4, 5, 4, 3, 2, 1. A bude to vyrovnaný. To jo, to bude. To je jediná výhoda. Takže. Ale to jsem hrozně dlouho neměl urážlivý rakety. Myslím si, že bych si zasloužil. Mám se kolik hodin? 17. Jo, mám ještě čas. Až bude 20, tak to video dám na YouTube. A to je tak poslední, co udělám. Protože brzy zemře. A ty taky. To se nemyslel na toho červa, ale vás. Ale ten čert taky. V podstatě. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go to restart. Go! Yes. Oh yeah. Ale ty písničky znám úplně na spaměť už. Tak bodej by ne, když už to hraju skoro víc než rok, by se dalo říct. Skoro rok. A tady se střídají podle mě 3. Můžete se potom kouknout. Nevím, jestli bych vám to mohl úplně slíbit, protože by se na to hnedka zapomněl a nechtěla by se mi to dávat do střižny, natáčet druhý video a dát to do střižny a spojit to k sobě, protože já nemám střižnu rád. Co to tady dělá? Já jsem byl zvyklý na to 50, že už to bylo prožraný, aha. No to byla dlouhá 50, to jsem hrál 3 měsíce. Teď se mi to hrozně seká. 9 minut už to je. A půl. 5, 4, 3, 2, 1. Kurva už jeď. Dobré. Ještě taky špoštý. Ups, jenom jste se někdo ptal. Ale ne v komentáři, protože to pořád nemusíte.
Ano, někdo se ptal. Na mém malinkém kanáličku se někdo ptal a zjistil, že budu točit i let's play na počítači. To jsem se snažil dát, akorát Make, což je takový program, mi nechtěl fungovat. A chtěl Javu, chtěl kávičku. No já bych si taky dal kávičku, jenže nejsem starší 18 let a ani nevím jak. A vím, jak chutná jenom z jelly beans. Oh yes, jo, tam je kávová. Kávový je to tam. Kluci, šéfik už se respawnuje. One. Job to start. Podle mě, já nevím. Oh yes. Si jde pro balíček, jo? Ale jediné, co bych na té vánoční verzi udělal, že místo toho balíčku, který je normální, bych tam dal jako normální vánoční dáreček, který ho snad všichni ho znají, doufám. Bych tady nemusel po komentářích vysvětlovat. To se mi zatím nestalo. Bodejč. Útok! Koučíme útok na Libici. Jo, Libici, yes! To umím! No, to bych zase tak neřekl, ty, no. Jo, nevzal jsem to. Oh yeah! Osvobození Vítkové žluté vlajky. Oh yeah, už 21, takže já se s vámi loučím. Oh yeah!